Chcete říct něco, než tam nastoupíte? Jestli jste nervózní. Ale strašně. Ale ještě jste hodně. Pak? Jsem nervózní, ale zvládneme to. Jak se cítíš, Víťo? Špatně. Fakt špatně. Až tak špatně. A co o to očekáváš? Jak se těšíš? Moc ne. Tak já díky za rozhovor. A co tví kolegové? Jak se těšíte? Je to nejlepší ples, který tady kdy byl. A všichni jste vám. Oh. Přesně tak. Jo. Děkuju. Díky za rozhovor. Andro, proč jsi buzna? Jo, jako o tobě to říkají taky. Okay, jako tam Nechoďte na Gimpl, protože je to peklo. Prosím, nedělejte to. Je to peklo, no. No pane učitele, ale já vás musím poprosit oficiálně rozhovor. Ježíš, o oficiálně, tyjo, tak to zase blbý. Vy se mě snažíte nějak obelstit, že ne, se vůbec ne. Jak si užíváte ples, nebo co chcete hlavně zkázat těm maturantům, bych řekl asi takhle. Tak my jenom rychle projdem. Ale můžete klidně něco hezkého, pane učitele. Něco hezkého maturantu, nějaký prostě zkaz. Takový něco hezkého maturantu. Jo, což tak mi napadá jedno takový úsloví, možná carpe diem, užívejte dne. To je docela hezký. Tak aby si ten den a hlavně noc a ráno pořádně užili. To je krásné. A jak se vám líbily maturantky? Maturantky, no jednoznačně úplně nádherný, krásný, slečny. Takhle by mohli chodit den o denně do školy, bych velice nadšen, protože je to úplně něco jiného. Opravdu vážně a musím přiznat, dokonce jsem některé měl v podstatě problém poznat, že jsou to naše studentky. No, tak byly krásně načesané, v podstatě krásné šaty a sladěný, protože na make-upovaný, to tam musíš vystříhnout. Ale krásně jste se rozmluvil. Jsem tam vidět. Jak se vám líbil ples? Hodně a doufám, že bude stejně skvělý jako jejich maturita. A jak se vám líbily maturantky? Hodně. Vláca vystříhnout. A zkaz do budoucna? Zkaz do budoucna? A se mají stejně skvělý jako dneska na tom plese. To je krásný.
Jo, já jsem si dnešní jako ples užil docela dobře, na to, že ještě neskončil, tak je zajímavá otázka, třeba si něco posere ještě. Mm-hmm. Ale zatím to bylo docela v klidu. Tak jo, díky. Zdravím všechny kamarády. No, tak já taky. No, nemá kamarády, ale to je ten problém. Potřebovala bych se opít, že jsem úplně střízlivá a je půlnoc. Těším se, až uslyším nový Finchovo album. Opatrně. Těším se moc na Finchovo album. My se bavíme o maturáku. Na maturák se extrémně těším třeba. Já taky. To je super. Já ráno, vole, řídím. No však právě. My hledáme paní Šipovou. Paní Šipová, jestli to slyšíte, ozvěte se nám, prosím, jestli jsme s váma na chodáka. Já si myslím, že lidi by se měli víc bavit, prostě. Je to pravda, je to pravda. Mám se skvěle, je to tady úžasný a miluji Gimple, tak jo. Perfektně, se mi to všechno líbí, to super, bezvadný. Maturantky, tak to nevím, já se nemůžu vyjadřovat. Maturantky, letos super. Super kočky. Bueno, este es el grupo de español, ¿verdad? Sí. Estamos muy contentos. Sí, ¿qué tal, cómo estás? Muy bien. ¿Y tú cómo te sientes? Sí. Terminado todo, ¿no? Sí. Muy bien. Saludos entonces. Adiós. Adiós. Para maturita examen. Sí. Salud. Para la maturita. Sí. Para la vida, para la maturita. Todo bien, completo. To je hnusný. Jaký to je? Řekni mi, Vašku. Já si nejdřív dám... Ty jsi ještě neměl. Můžu? Ještě mi to nezavíjí. Výborný to je. Výborný. 8 z 10 tomu dávám. Pozor, co Vašek, ale to je hlavní degustátor, myslím. Je to výborné. To jsem rád. Jak si užíváte? Říkám, je to nejlepší ples, který tady kdy byl a který tady kdy bude, kámo, prostě. Ty krávo. Kdo tady nebyl, přišel o hodně. Asi takhle. A to video to rozhodně nezachrání. O, já jsem Krťa. To tam vypadá špatně, protože za klid, za minutu nebo za klid. Teď začínáme a ještě máme. Máme losování a ještě máme spoustu lístků, takže bohužel. Ono ještě na vysokou nejde, ale já nejdu. Ale tam. Ale jo, těším se na změnu, to bude dobrý. V Zábřehu, Gimple je můj život. Co se týče kdyby nějakých vystoupeních nebo takhle, my jsme tady byli v roce 2020, třída 8a. Wow. Tak jsme tady měli vystoupení, samozřejmě nesrovnatelný tady s tím, co se odehrálo dneska. Čau, to je Vašek David a to je moje nová přítelkyně. Do prdele, sereš na to, běž. Jo. To nealko je nejlepší, každopádně. Maturantky jsou ve čtvrťáku a za zhruba měsíc budu dělat maturitu a já jim přeju, aby si to povedlo. Mají tady dobrý fanklub, já myslím, že základ je mít fanklub. Za měsíc to bude. MC Finch na Spotify, děkuji. Přesně tak. Já díky. Já musím být videoty. Hej. Je vám to tak sluší. Zdeňku, co děláš ty debile? No, půjdeme pak na kouříš dnes. Cigaretama na holky, to se nedělá. Ale já vůbec nevím. Už si dopíte, já už nechci. Já se rád, to je vám darem. Za to, že vás mám rád. Dar. Dar. Fotku, jo? Fotku? Tak počkej, ať to vypadá. Fotku Vašku. A věřím, že jsi dobrý. Tak Jardo, Maruško, držíme palce, jo, to zvládnete. Jari, neboj, prostě všechno to zvládneš, úplně v pohodě. Od malička si vždycky udělal to, co jsi chtěl a dokázal to, takže úplně v pohodě. Zvládnete to. Milí maturanti, Míťo, že
Želám hodně štěstí při maturitě. Děkuji, je to lehký! Díky! 4 vždycky lidé. Krásný. Dobrý, jdeme psovat. Rostanantl maturát je nejlepší, nejlepší. Ne, Rostanantl mrdá si vyšší. Kámo. Je to nádherný. A to tam dáš? A jestli to tam nedáš, ano, tak tě skupu. My tam budem. Ano. Já tě skupu. Jo. Tak jo, tak to radši ne. To tam dám. Kyslíka.